Naše škola, kterou bychom vám rádi představili, se nachází v Praze 5 v Smíchově v Grafické ulici číslo 13. Oslavila již 100leté výročí a o útulné prostředí na chodbách i v učebnách se staráme především my, žáci. Pojďte dál. Naši školu navštěvuje více než 200 žáků. Patří k nám také mateřská škola a přípravná třída. Každý rok v září vítáme nové spolužáky do první třídy. Prvňáčci si zaspívají a od paní ředitelky dostanou upomínkový list. Mnoho úspěchů a radostí ve škole jim popřejí také jejich paní třídní učitelka. Mottem našich učitelů je škola hrou. Na prvním stupni se naučíme nejen číst, psát a počítat, ale začínáme i s výukou cizích jazyků, které využíváme speciálně vybavené jazykové učebny. Kromě spousty teoretických znalostí získáváme i základy manuálních zručností předmětů technické činnosti. Po vyučování chodí menší žáci do družiny. Tam společně malují, zpívají, tančí, modelují a hrají hry.
že hezké počasí mohou si hrát a sportovat na školní zahradě. Naše škola má moderně vybavené odborné učebny chemie, fyziky a přírodopisu. Kloubou naší školy je učebna výpočetní techniky. Starší žáci pomáhají s péčí o školní zahradu. Ke každé správné škole patří tělocvična. Ale ne všechny školy mají takovouto nadstandardně vedenou učebnu na volbu povolání a poradenské pracoviště. Po vyučování si můžeme zajít na dobrý oběd do školní jídelny. Naše škola nám nabízí nejen kvalitní vzdělání, ale i podmínky pro sportování a velmi rozsáhlou síť zájmové činnosti. Mimo jiné například keramickou a textilní dílnu, aranžování či výtvarné kroužky. V rámci kroužku Kulturně společenský přehled poznáváme Prahu. Každoročním vrcholem školního života je jarna, kdy pozveme rodiče i kamarády a naše škola se promění například ve středověký hrad, cirkus nebo westernové městečko. Málo která škola nám může konkurovat v počtu a rozmanitosti tanečních souborů. Máme jich totiž 7 ve všech věkových kategoriích.
Pyšní jsme na naší školní kapelu Gypsy Chipsy. Tak jak se vám u nás líbilo?